Dobrý den, i tento týden vás u dalšího komentáře pro FX3.cz vítá Patrik Urban. Minulý týden americký dolar oslabil proti všem hlavním měnám s výjimkou kanadského dolaru. Ten pád kanadského dolaru můžeme částečně vysvětlit poměrně výrazným výprodejem na ropě. Takhle zajímavý týden už jsme dlouho neměli, volatilita byla obrovská, že zvlášť ve středu, prakticky když se podíváte na jakýkoliv graf, tak ve středu ty pohyby byly opravdu velké a já bych právě využil těch maximálních a minimálních hodnot pro obchodování pásma v následujícím týdnu a pokud by došlo k průrazu nad maximum nebo nad minimum té středeční svíčky, tak bych toho využil k otevření pozice ve směru toho průrazu. Co se týče zpráv pro nadcházející týden, je toho docela hodně, nechce se mi to vyjmenovávat, ale rozhodně začněte každý den tím, že se podíváte na ten ekonomický kalendář. Je toho docela hodně. Co se týče eura, tak já jsem očekával, že tady budeme chvilku konsolidovat, že prorazíme takhle hned nad tuhletu hodnoty, to mě trošku překvapilo. Nicméně, když se podíváte třeba na ten týdenní graf, tak vlastně my jsme se jenom dostali zpátky k těm klouzavým v průměrům. Pravda, že když se podíváte na denní graf, tak jako ten retracement už začíná být poměrně velký, že z nějakých 25, 15 nebo 25 až na skoro vlastně 29, že tady bylo to maximum nějakých 28, 80 nebo kolik, 28, 86, takže ten retracement je poměrně velký, tohle je jeden z důvodů, proč já prostě nerad prodávám po takovémhle výprodeji, že kolikrát člověk jako nenaskočí do toho rozjetýho vlaku a prostě nepodaří se, ale když vidím takovýhle výprodej, tak prostě prodávat se mi nechtělo. Nicméně teda tahle ta svíčka, která se nám vytvořila, tak ta je pro mě teď hodně důležitá. Já bych to viděl tak, že dokud nedojde k průrazu nad nebo pod, tak prostě long na tady to minimum je 26,24, to znamená long na 26,30 nebo 26,40, stop loss 26,00, maximum je 28,86, to znamená short na 28,70, stop loss prostě 30 bodů vejš. Pak, když by došlo k průrazu, tak tam bych tu pozici otočil a šel do longu nad, anebo šel do shortu pod. Upřímně, já si nemyslím, že prorazíme výš, samozřejmě můžeme, ale myslím si, že spíš budeme prostě tady konsolidovat mezi, řekněme, 28,70 nebo 28,80 až prostě těch 25. Myslím si, že to je pravděpodobnější vývoj, ale samozřejmě uvidíme, že jo, pakliže někdo z Fedu bude mít projev nebo řekne, že nedojde ke zvýšení sazeb v průběhu příštího roku a ta pravděpodobnost je teď výrazně nižší, než byla třeba před měsícem nebo před dvěma měsíci, tak to by potom hrálo velkou roli, vlastně, že to je jeden z důvodů, proč americký dolar vyprodal. Ale prostě pro mě tyhle ty hodnoty jsou důležité, já to nechci nějak komplikovat. Kdyby došlo k průrazu pod, to znamená sell stop nějakých 26.10 nebo 26.00, tak potom, že take profit na těch 25.15, že nebudu mít take profit pod tímhletím minimem. Takže prostě obchodovat ty pásma. Sterling, tak my jsme nejdřív vyprodali, že poměrně výrazný výprodej, dostali jsme se zpátky na ty minimální hodnoty, tam potom záleželo, jak velký stop loss jste měli. Co mě překvapilo, a je to prostě někdy to tak bohužel někdy se tak stane, my jsme prorazili pod ty předcházející minimální hodnoty, další den jsme prorazili pod minimum té velké červené svíčky a to je většinou známka, že ten trend
bude pokračovat. Pakliže by nedošlo k propadu pod to minimum té velké červené svíčky, tak by mě ten pohyb nahoru zase tak moc nepřekvapil. To, že jsme prorazili pod a že jsme se nedostali až k těm 58, tak to bylo takový trošku překvapení. Nicméně zase prostě z nějakého dlouhodobějšího hlediska, tak i přes ten velký pohyb, že v průběhu prostě středa, čtvrtek, v pátek se nám vytvořila taková doji svíčka, jo, takže vlastně tady nic moc se nestalo, jenom jsme se vrátili zpátky mezi ty klouzavé průměry a tady někdy prostě na začátku července, kdykoliv jsme se vrátili k těm klouzavým průměrům, tak to vyšlo. Takže vlastně i tady bychom mohli tuhletu příležitost využít k prodeji a prostě tady nezmatkovat a nesnažit se tady vstoupit do nějakého longu. Pravda, my jsme prorazili nad maximum té středeční svíčky, nicméně ta středeční svíčka není tak výrazně odlišná od těch předcházejících svíček. Proto třeba v tomhle případě pro mě ta středeční svíčka nehraje tak velkou roli, jako třeba na tom euru. Že? Všimněte si, že na tom euru vlastně my jsme prorazili nejdřív pod a potom jsme měli obrovskou svíčku, uzavřeli jsme nad. Takže tady ta svíčka, ty maximální a minimální hodnoty jsou velmi důležitý. Na tom sterlingu prostě tam, že ta situace je trošku jiná a já bych tady prostě znova do shortu. Zvlášť pokud bychom prorazili pod minimum zpátka, tak tam prostě ty shorty pořád ještě vypadají dobře. Vlastně tady, i kdybychom se dostali na 62.30, tak i tam bych raději prodal, než nenakoupil. Tady bychom museli prorazit nahoru na nějakých 63 a zůstat tam celý týden. Potom začnu přemýšlet o dlouhých pozicích, ale zatím prostě ten trend je evidentní a jako proč jít proti tomu trendu, zatím to nemá smysl, takže já bych tady raději pořád ještě shorty. Dolar proti švýcarskému franku, že jo, díky tomu, že euro proti švýcarskému franku nic nedělá, že jo, je pořád prostě stejný, tak tady vlastně to je zrcadlovej obraz eura proti dolaru, ta středeční svíčka je pro mě důležitá, to minimum je pro mě důležitý, pakliže zůstaneme nad tím minimem, tak long. Pakliže bychom prorazili pod to minimum, tak potom pravděpodobně bychom se vrátili na těch 91.26. Já si schválně podívám na týdenním grafu, proč tady mám tuto vyznačenou zónu, já ji klidně smažu. I tady prostě jenom jsme se na tom týdenním grafu vrátili zpátky k těm klouzavým průměrům, protože přeci jenom jsme urazili velký kus cesty, že jo? Tady prostě mnoho týdnů jsme rostli a ty zvlášť za těch poslední dva měsíce, že jo? Ten růst byl opravdu obrovský. Jo? Nicméně, že jo, dotkli jsme se krásně prostě těch předcházejících maximálních hodnot, takže relativně ten pohyb zase nebyl až tak nelogický. Takže pro mě tady, dokud zůstaneme nad minimem té středeční svíčky, tak raději pořád ještě long. Dolar proti japonskému jenu, vlastně, pakliže se nemýlím, tak jsem minulý týden poukazoval na to, že australský dolar propadl už, že minulý víkend už australský dolar proti japonskému jenu propadl pod ty minulá minima, proto jsem očekával, že prakticky všechny páry s japonským jenem propadnou a skutečně ty výprodeje byly poměrně razantní. Tady se nám došlo k tomu výprodeji, ale tato svíčka teďkon vypadá hodně zajímavě. A musím říct, že takovouhle svíčku člověk jako moc často nevidí a kdyby jsme se vrátili zpátky někam na 135.50, tak vstoupit do menšího longu a prostě budovat si tady dlouhou pozici se stop lossem pod tímhletím minimem, tak myslím si, že tady je docela dobrý prostor pro růst. Samozřejmě jsme pod těma třema klouzovýma průměrama, jsme pod tímhletím minimem,
ale prostě takovouhle svíčku, tak to opravdu jako člověk často nevidí. Takže tady to, že jsme prorazili nad, tak kdyby jsme se vrátili trošku na nižší hodnoty, tak si za long by to, myslím, stálo. Podobně na tom dolar proti sterling proti japonskému jenu, vrátili jsme se na ty minulý minimální hodnoty. Tenhle ten pár je opravdu jako velmi, velmi volatilní, že o tomhle tom bearish pinu jsem mluvil minulý týden. Evidentně vyšel, evidentně jsem ho měl držet, no co se dá dělat, prostě tak to chodí. Díky tomu, že tenhle pár je tak volatilní, no, všimněte si, že vlastně my jsme se během velmi krátké doby dostali z 1,80 na 1,70. Jo, to jsou obrovský pohyby, takže tady prostě ten stop loss musí být trošku širší. Pakliže jste nakoupili na tom předcházejícím minimu, tak že jo, ono se to teď to vypadá krásně. Jo, evidentně, že jo, nakoupit na 169,50, teď jsme na 172,30, ono to vypadá dobře, ale tady, že jo, mezi tím jsme se dostali na výrazně nižší hodnoty, mezi tím to minimum bylo 168 a nakoupit na 169,50 a mít stop loss pod 168, to už je docela hodně, nicméně, že jo, prostě evidentně tady jako ten odraz vyšel. Líbí se mi to tady míň nežli na euru. Myslím si, že tady šance, že bychom propadli zpátky, je poměrně vyšší, ale kdybychom se vrátili na těch 169,50, tak tam si myslím, že za long by to ještě stálo. Zpátky k tomu dolaru proti japonskému jenu. Krásně jsme se tady dotkli těch 105,22. To je tohleto předcházející maximum. Prostě trh je někdy takhle přesnej. Víceméně tohleto je velmi jednoduchý způsob, jak lze obchodovat. Když se budete dívat na týdenní graf, budete vstupovat, řekněme, 30, 40, 50 bodů nad supportem, stop loss 40, 50 bodů pod supportem, to znamená prostě celkový stop loss nějakých 100 bodů. Na týdenním grafu 100 bodů je docela málo, ale když budete čekat na tyhle ty opravdu ultra přesný vstupy a všimněte si, že prostě tady, že opravdu, jako když to je na pip přesně, tak to je velmi jednoduchý způsob, jak se dá obchodovat. Nemusíte ty trhy sledovat, pakliže se budete obchodovat na základě týdenního grafu, tak potom máte tu výhodu, že nemusíte být prostě u toho počítače pořád, že nemusíte to sledovat v průběhu dne, stačí se podívat jednou za den, večer po uzavření denní svíčky a můžete krásně takhle obchodovat a minimálně je to výrazně méně psychologicky náročný. Takže tady pro mě ta svíčka je tady, ta středeční svíčka je hodně důležitá. Dokud se držíme nad 105,22, tak long, pakliže bychom spadli zpátky, tak bych tam nakoupil. Australský dolar, tak tady prostě tato zóna na týdenním grafu funguje nádherně, už druhý nebo třetí týden. I když se nám vytvořila tato hodně bearish svíčka minulý týden nebo předminulý týden, tak prostě krásně to tady fungovalo. Už jo, kolikrát už jsme se odrazili tady, vždycky se z toho prostě 100-150 bodů dalo získat. Vlastně myslím si, že ještě párkrát by to za ten long stálo. Takováhle zóna má teď tu obrovskou výhodu, že víte přesně, kam dát stop loss. Prostě vstoupit na 86,90, stop loss na prostě 86,30, jo, nebo pod těma dle minimálníma hodnotama a zatím tady mnohokrát to tady vyšlo. Tady teď ta velká nevýhoda je ta, že zatímco tady jsme byli pořád ještě poměrně daleko od těch klouzových průměrů, tak teď už ty klouzové průměry se dostaly blízko k ceně. To znamená, že teď ten tlak těch klouzových průměrů bude tlačit na cenu a zvyšuje se nám pravděpodobnost, že dojde k průrazu pod ten support. Zatím ještě pořád ještě platí. Já bych tady ještě
Ještě jednou bych tady do toho longu vstoupil, tady to opravdu jako vyšlo velmi pěkně, několikrát za sebou. Ještě jednou, dvakrát bych do toho longu vstoupil, ale tady už bych měl ten take profit menší a poměrně agresivně bych uzavíral ty pozice v profitu. Minimálně bych uzamknul, jo, prostě uzavřít třeba třetinu té pozice, dát stop loss na break even. Ale prostě zatím, že ten support se drží, takže zatím bych pořád ještě šel do longu tam. Velmi podobně je na tom novozélandský dolar, až na to, že tady jsme se dostali k tomu supportu jenom, že dvakrát, nebo vlastně dotkli jsme se čtyřikrát, nicméně to bylo ten předcházející týden. Teďkon, ta svíčka je pravda velká, nicméně já bych tady raději bych tady šel do shortu, nežli do longu. Pakliže tady zase je evidentní, že kdyby jsme prorazili nad maximum té středeční svíčky, které zároveň korespondují, to maximum zároveň koresponduje, že s tou čtvrteční svíčkou, tak tam že long, ale dokud neprorazíme, tak tam short s cílem na těch 77,40, to si myslím pořád vypadá slušně. Kanadský dolar, tak my jsme tady prorazili nad ty předcházející hodnoty, další den se nám vytvořila poměrně slušně vypadající svíčka, jako bearish svíčka, ten knot je docela dlouhej, všimněte si, že vlastně doposud, teď jsme pravda otevřeli a jsme nad tím obdélníkem, který ho značí prostě to pásmo. Já bych tady pořád ještě bych vsadil na to, že se vrátíme zpátky do toho pásma. Myslím si, že návrat zpátky a long na nějakých 12 nebo 1150 je pravděpodobnější. Prostě já bych do toho longu na 1290 nešel. Samozřejmě, že jo. Prorazili jsme nad mnoha roční maxima. Myslím, že tady jsme se dostali na nějaký pětiletý maxima. Takže to je samozřejmě velmi jako velká bullish známka. Ale nevím, no. Já prostě do longu se mi tady nechce. Možná, kdybychom se dostali třeba na někam sem, 1340, 1335, tak tam short se stoplosem nad těma maximálníma hodnotama dalo by se tak. I když jsme teďkon nad tou zónou, tak já bych pořád raději vsadil na návrat do té zóny. A to i přesto, že jsme se tak pěkně v pátek odrazili od těch 12.24. Euro proti sterlingu, tak tady teda vedle jak ta jedle, tady to vypadalo velmi pěkně do shortu, všimněte si, jak jsme krásně tady respektovali, že jo, tuhletu zónu, a potom prostě brutální obrat, že jo, ten pohyb byl obrovský, my jsme se vrátili, kdyby jsme se aspoň vrátili na těch 80-80, tak tam se dalo do shortu. Ale že tam jsme se nedostali, takže prostě tady short nevyšel, pak jsme se vrátili zpátky a tady nedostali jsme se do zóny, kde by vyšel další short. Jo, takže mně se tady teď do žádné pozice nechce, kdyby jsme se vrátili zpátky na 77,60, tak tam long, to byl ten dlouhodobý long, to bylo z toho měsíčního grafu, jo, takže ten vypadá jako velmi pěkně. Tady ještě jednou by se do toho dalo jít, jednou, dvakrát, ale prostě tady, jako co se tady dá dělat, prostě, že takhle si to nějak posunout do shortu na 80-30, anebo do longu na 77-60, jinak tady jsme přesně uprostřed a my pravda můžeme vsadit, můžeme jít do longu na této zóně, můžeme říct, že po proražení se rezistance přeměnila na support, blablabla, jo, ale prostě se mi do toho tam nechce. Raději bych čekal na tyhle ty extrémnější hodnoty 77-60 nebo 80-30 a tam vstoupil do shortu a do longu, ale vstupovat takhle přesně uprostřed se mi tam nechce. I když si myslím, že dlouhodoběji euro proti sterlingu půjde níž. A pak máme sterling proti novozelandskému dolaru. Škoda, že jsme se nedostali zpátky do té zóny. Tohle to je ta měsíční zóna, velmi důležitá.
Short na 20 pořád vypadá slušně. Sterling proti australskému dolaru. Já nevím, prostě tady 86,50 short. Sterling proti švýcarskému franku, tady to bylo docela zajímavý, vypadalo to tady docela slušně. Já jsem poukazoval na tyhle ty bullish svíčky, krásně jsme se tady drželi nad tou support zónou, ale všimněte si, že tahle ta velká červená svíčka neprorazila nad maximum těch dvou bullish svíček. To znamená, že ten signál pro vstup nebyl dán, to znamená, že ta svíčka nebyla signální, a takhle, když jsme prorazili jako hodně výrazně pod ty předcházející minimální hodnoty, když uzavřete když trh uzavře na denním grafu takhle blízko minimálních hodnot, tak potom šance na další výprodej je hodně velká. Když uvidíte takhle velkou červenou svíčku, která uzavře blízko minimálních hodnot a uzavře takhle výrazně níž pod těma předcházejícíma minimálníma hodnotama, tak potom šance na další výprodej je poměrně slušná. No a minimálně, že jo, kdyby nic jiného, tak jsme se prostě aspoň tady, že jo, dotkli těch předcházejících minimálních hodnot. Takže aspoň tam prostě vstup do longu blízko těchto zón. Ono se to snadno kreslí, že jo, po tom, co se tak stane. Ale prostě měli jsme tady, že jo, tyhle ty dlouhodobější minimální hodnoty, minima a maxima, který takhle prostě hrajou roli v dlouhodobém hledisku. Vlastně všimněte si, jak důležitá tato zóna je. Prostě tato zóna z nějakého důvodu, že je to pěkný kulatý číslo, ale prostě z nějakého důvodu trh tuto zónu respektuje. Dokud jsme nad touhletou zónou, nad tou zónou 1,50, tak long. Kdyby jsme prorazili, tak short. Nicméně, jak už jsem mnohokrát říkal, já tady čekám na nějaký velký výprodej, škoda, že jsme se nedostali prostě na těch 48, já už tady o té hodnotě 48 mluvím prostě kdo ví jak dlouho, škoda, že jsme se zastavili na těch 50, protože do longu na 48, tak tam bych šel velmi rád. Nicméně se tak nestalo, takže tady teď pro mě nic. Sterling proti kanadskému dolaru, tady jsme se dostali velmi blízko této zóně. Tato zóna je pro mě stále platná, já si to nechci nějak komplikovat, dokud jsme pod touhletou zónou, tak short. Tato zóna vypadá velmi pěkně i na týdenním grafu. No, opravdu jako tady, tato zóna je slušná. Pakliže by došlo k průrazu nad, tak potom, pakliže by došlo k průrazu nad, tak evidentně, že jo, uzavřít shorty. Nešel bych do longu při průrazu, protože nemám rád ty breakouty, ale pravděpodobně bychom se dostali na těch 83, pak bychom se vrátili zpátky na 82, tam do longu a potom cílovat, že jo, zpátky těch 83, 84. Nicméně nebudeme předbíhat, pořád ještě ta zóna je platná, to znamená do shortu. Euro proti kanadskému dolaru, tady jsme se vrátili do této důležitější zóny, zatím se tam držíme. Dokud neprorazíme nad maximum, tak short, jinak long na těch 40-50. Poslední bude australský dolar proti novozélandskému dolaru. Tady se nám vytvořily nejdřív jsme měli tyhle ty tři zóny, nebo ten trojitej strop se vytvořil. Na týdenním grafu to vypadalo velmi pěkně, že tady jsme měli tyhle ty dlouhý stíny. Průraz značil návrat na nižší hodnoty. Opravdu jsme se dostali na těch 1,10. Tady, kdybychom se dostali zpátky na 1,09, tak long. Takhle uprostřed toho pásma se mi nechce do té pozice vstupovat. Long 0,9, short 1,270. Prostě vždycky tyhle ty... Čekat si na ty extrémnější zóny, prostě nevstupovat zbytečně do pozic takhle uprostřed nějakého existujícího pásma. No a poslední je zlato. Krásně jsme se odrazili, že jo, před minulý týden od těch 1,180. Dnes minulý týden jsme prorazili nad maximum,
Tady prostě to vypadá docela slušně. Tady ta středeční svíčka taky hraje velkou roli. Pakliže by došlo k průrazu pod minimum, tak uzavřít long. Pakliže by došlo k průrazu nad maximum, tak přidat do longu. Pakliže ty longy z 1180 máte, tak bych je držel, protože šance, že se dostaneme na nějakých 1340, je zase docela slušná. Takže to je pro tento týden všechno. Přeji vám úspěšné obchodování a mějte se, naschle.